Ahoj, mladí milí přátelé, vítám vás u jubilejního 10. kurzu. Dnes se budeme věnovat takové mírně pokročilé hře, a to takové problematice, kdy chcete hrát akordy, brnkat a zároveň melodii s nimi. To znamená, aby když brnkáte na akordy, tak aby byla zatím slyšet i nějaká melodie. Není to nic světoborného, nemusíte se bát, že vás budu zatěžovat nějakou složitou hudební teorií, tu si můžete najít na internetu nebo vyčíst z knih. Pokud tam něčemu nebudete rozumět, tak jistě ve svém okolí najdete celou řadu vzdělaných muzikantů, kteří vám to rádi vysvětlí a pomohou s tím. Pro to, co si tady ukážeme, vám bude stačit váš sluch a hmatník na ukuleli. Nabité znalosti využijeme i příští týden, kdy už chystám slibovaný kurz o dvouprstém stylu Kima Hasiho, ale nepředbíhejme, podívejme se nejprve, jak fungují ty akordy a melodie při brnkání. Asi víte, že akord se skládá vždycky z několika různých not, které zazní dohromady a udělají nám tu harmonii. Asi tušíte, že nemusíte ten akord vždycky hrát stejně, to znamená, když vezmu třeba akord C, který hraji na třetím pražci struny A, tak existují jeho různé modifikace, k tomu se za chviličku dostaneme, ale vy můžete zmáčknout i jiné pražce a pořád to bude ten akord C a pořád to bude ladit. Někdy jsou to modifikace typu C7, co je první pražec, potom, když máškněte třeba sedmý pražec, desátý, dvanáctý, vidíte, že to stále ladí, konec konců i ten pátý pražec. Je to už takový zvláštnější zvuk, ale pořád je to toho vašemu uchu lahodné. A dobrá zpráva, pokud začínáte, je, že když se chcete trošičku odlišit, ať už při hře s někým, nebo i když hrajete sami a chcete hrát různé variace, tak při akordu C, ať zmáčknete kterýkoliv z pražců označených puntíkem, to znamená pátý, třetí, sedmý, desátý, dvanáctý, vždycky to bude ladit na té struně A. Takže to je taková pomůcka pro začátek. Takže když hrajete dlouho akord C, tak je dobrý se třeba posunout. Že jsem se dostal až na 15. pražec. Potom je oblíbený třeba akord F při ukuleli, tak jako když malíčkem přidáte třetí pražec struny A. Zase. Vždycky najdete nějaké variace, které ladí, a to je právě základ pro tu hru melodie a zároveň akordů. Zase třeba akord G můžete obohatit tím, že na struně A přidáte malíček na třetí pražec. Ani vlastně ten prostředníček nemusíte pouštět. Pak když ho se pustíte, tak to taky ladí. Takže je taková docela pěkná. Samozřejmě ne vždycky se to jmenuje akord G, ale ladí to dohromady a pro tu naši hru melodie a zároveň akordů je to důležité. Zapamatujte si vždycky, že vlastně když se snažíte hrát tu melodii, ne vždycky budete hrát ten základní akord. Je jenom důležité, abyste ho nahradili nějakým akordem, který vám zní hezky a který nebude tahat za uši. Teď se podíváme k prvku kontrolované lenosti, mé oblíbené. Když se snažím hrát nějaký akord a melodii zároveň, tak přemýšlím i nad různými variacemi těch akordů, různými polohami, protože někdy se stane, že potřebujete zahrát tón, který už je příliš vzdálený
těm strunám nebo těm pražcům, které držíte, a už tam je problém dosáhnout, tak potom je možný zvolit jinou polohu akordu. Když to vezmu, tak třeba akord C, který hrajete na tom třetím pražci struny A, můžete hrát i jako baré na třetím pražci, prostředníček na čtvrtý pražec struny C a prsteníček na pátý pražec struny G. A je to stejné C jako tohleto, akorát je prostě zahráno trošičku jinde. Někdy to je i markantnější, třeba teď mě napadá E-moll, který asi hrajete na ukazováčkem druhý pražec struny A, prostředníček třetí pražec struny E a prsteníček čtvrtý pražec struny C. Tak ten má svoji variantu jako baré na sedmém pražci a devátý pražec struny G. No. Zase dívejte se, když tak na ty značky na boku. A proč vám to teďka ukazuju? Napadá mě takový příklad, já jsem před časem už dalším si dělal aranž k písničce z muzikálu Kočky a ten refrén vlastně v E-molu a D-mol. Vidíte, že ten malíček jenom přidám na sedmý pražec struny A, pak ho zase pustím a zase klasický D-mol. Je to pěkně vám to vytvoří tu melodii a přitom nechce moc, ale když si to budete zkoušet a držíte ten E-mol klasicky, tak tam tím malíčkem nedosáhnete. Je potřeba tu ruku natočit a potom tam dosáhnete líp, ale je to těžké, je to takový stretching na ty prsty. Moje kontrolovaná lenost mi radí přejít do toho akordu E-moll, který je tady, ale zase když hraju, tak ta vzdálenost je příliš velká a je to zase nepohodlné. Zase kontrolovaná lenost mě nabádá jako přemýšlet nad zjednodušením. No a takže já potřebuji hrát tuhle strunu, tuhle notu a pak ten D-moll. Tak vlastně tahle ta nota je stejná jako o strunu níž. To znamená, že já když držím tenhle ten E-moll baré, tak já vlastně ty struny, když držím, tak mám ty dvě noty hned vedle sebe. A když tomu přidám D-moll, který variaci, která je jenom o dva pražce níž, tak vlastně nemusím nic dělat, než když že hraju klasický E-moll a D-moll a tu melodii tam mám. To byl příklad toho, kdy vám akordy v jiné poloze pomohou. Samozřejmě je to případ od případu, někdy se vyplatí hrát základní akordy, někdy ty posunuté. Musíte to vždycky zvážit a když se budete nějakou takovouhle skladbu chtít naučit, tak přemýšlet nad tím, kde ten akord hrát. Ono kromě toho, že vám to lépe dokáže pomoci k tomu, abyste lehčeji hledali ty tóny, které potřebujete, tak taky je význam to, že ten akord je jinak zabarvený, je třeba výš nebo níž a do některé skladby se to hodí tak, do některé jinak. Je třeba opravdu používat uši, tady není žádná klasická věc, na nějaké doporučení, kterého když se budete držet, tak to bude fungovat. Tady opravdu je to na vás. A proto každý ten muzikant si tu aranž dělá sám a dělá to tak, aby se to líbilo jemu a doufá, že se to bude líbit i ostatním.
Pokud budete hledat melodii k těm akordům, tak je dobré si uvědomit, že ty akordy mají některé základní tóny a vy je můžete různě na těch strunách měnit. Zase nebudu vás zabývat žádnou složitou hudební teorií, ale když hrajete akord C na třetím pražci struny A, tak tam máte tóny C, E, G, je tam G, C, E a tady opět C. Ale když máčknete ještě třetí pražec struny E, tak tady místo E budete mít G a to je vlastně taky tón toho akordu. To znamená, že tón C, ten akord C, můžete hrát jedním prstem, anebo taky dvěma prsty vedle sebe na třetím pražci struny E a třetím pražci struny A a pořád je to C. Potom další takový markantnější příklad je C7, který hrajete na prvním pražci struny A, což je vlastně tón BB. A ten stejný tón máte na struně G na třetím pražci. Takže vy, když vlastně místo toho, abyste ten BB zahráli tady, tak ho zahrajete tady a na struně A hrajete normální C, takže zahrajete prostředníčkem třetí pražec struny G, prázdnou strunu C, prázdnou strunu E a prostředníčkem třetí pražec struny A, tak je to taky C7. Jo, takže máme jedno C7, druhý C7. A pokud tam ještě přidáte ten tón G na struně E, to znamená třetí pražec na struně A, třetí pražec na struně E a třetí pražec na struně G, tak je to stále C7. Jo, a toho můžete využívat opět při hledání těch melodií, protože někdy se vám hodí některou strunu zahrát jiný tón než klasicky v tom akordu a je dobré se těmihle modifikacemi různě projít, zkoušet si to a naučit se hrát ty akordy různými variantami, protože zase má to i po každý jiné zabarvení, asi tenhle C7. C7. Tak vždycky to zní malinko jinak. Ono to možná ze začátku nepostřehnete, ale čím víc to budete používat, tím víc tam ty rozdíly uvidíte a může se to hodit. Ale pojďme na poslední část toho dnešního kurzu a ukážeme si teďka, jak vlastně najít nějakou melodii, já jsem poměrně nedávno narazil na písničku Jupí čerte v G-duru a protože jsem chtěl jako předehru k té písničce zahrát kus té melodie, zároveň při tom brnkání, aby to uvedlo ten následující zpěv, tak jsem si tu melodii začal hledat. Akord G znáte a ta melodie začíná vlastně na tónu B a je to. Takže našel jsem si vlastně, jak je ta melodie podle sluchu. To jsem si našel na internetu třeba, jak tam ty akordy jsou, nebo pokud tu písničku znáte, máte ji v nějakém zpěvníku. Takže máme melodii, mám akordy. A teď to potřebuji spojit, takže G. Pustím prostředníček na struně A. Zase ho tam vrátím. Ale už musím hrát tak, aby byla nejvíc slyšet ta struna E, protože tam mám to G, který potřebuju. Jdu na C. Tady ta modifikace toho C. A zase G. A vlastně, když si to nacvičím, tak pak hraju.
7. No. A vlastně melodie je na světě. Takže vždycky si to zaspívejte, tím i získáte pojem o tom, jaký to má rytmus, jakou to má rychlost. Pak si to zkuste vybrnkat. Potom si to zkuste vybrnkat tak, abyste u toho drželi celý ten akord, to znamená G, C. Teď vidíte, že musíte přidat ten prostředníček, to vás samo navede. A zase G, abyste tady skončili na tónu D, na struně C. A když vám to takhle jde zahrát jenom tu melodii, tak to můžete přidat to brnkání a vždycky brnkejte tak, aby nejvíc zněla pokud možno ta struna, na které je ta melodie. Takže když potom jdete na tu strunu E a nebo C, tak se snažíte to brnkat tak, aby ty struny pod tím už zazněly jenom málo nebo vůbec ne. Jo, tady vidíte, že u té druhé části tady si musím pomoct substitucí, protože potřebuju zahrát tón Fis a potřebuji vlastně o půl tón níž, že se někdo může jen takhle sjet tím prstem a zahrát všechny tři struny zmáčklý na druhém pražci. Já to dělám většinou tak, že ten prsteníček pustím a tím ukazováčkem zahraju dvě struny vedle sebe a funguje to. No, takže ještě jednou naposled. Vyzkoušejte si to, zkuste si třeba jinou písničku, pochlubte se v komentářích nebo na Facebooku, pokud se vám to bude dařit. A příště se sejdeme nad Kimovým dvouprstým stylem, což si myslím, že bude velice zajímavé a je to kurz, na který se velice těším, protože je to moje srdeční záležitost a věřím, že vás to nadchne taky, protože zjistíte, že velice jednoduše dokážete zahrát opravdu efektně skladby na ukulele a budete ohromovat celé okolí. Ale dost už reklamy na další díl. Pokud se chcete podívat na něco dalšího, tak na hudebně.com je celá řada materiálů zdarma. Na serveru uku-lele.cz se dozvíte nejnovější drby ze světa ukulele, nějaké skladby tam najdete, co teďka různě ukulelisté vypouštějí z domácí karantény. Zkrátka, hlavně hrajte, trénujte, hrajte pro radost a já už se soudružským pozdravem Aloha budu těšit na příště.